Když v báru host nedím, tu nad ligérem svým, já sním, že přijde on, mého srdce šampion. Květa Fialová patří mezi ty herečky, kterým věk nic neubral na kráse. Díky jejímu atraktivnímu vzhledu ji režiséři často obsazovali do rolí podmanivých, osudových žen a v 60. letech se stala pro mužské publikum přímo sexy symbolem. Zlomem v její kariéře byl rok 1958, kdy jí Jan Werich nabídl angažmá v divadle ABC. Ve filmu a televizi vytvořila více než 170 rolí. Ohlédnutí za postavami, které stvárnila na jevišti, by ovšem bylo ještě mnohem pestřejší. V současnosti Květa Fialová exceluje na prknech Slováckého divadla ve hře Herold a Maud spolu s Josefem Kubáníkem. Právě roli Maud považuje za svou životní. Zapřáhnout vítr! Možná, že bychom vypluli. To vy byste dokázala, já ne. A proč ne? Tak každý není jako vy. Většinou žije člověk uzavřený ve své tvrzi, jako já. Každý žije ve své tvrzi. Ale to neznamená, že nemůžeme spustit padací most a vyjít na návštěvu. Jenomže k tomu musí mít člověk odvahu. Vy se nebojíte? A čeho? Co je známe, znám. A co je neznámé, snažím se poznat. Květa Fialová se narodila jako dcera českého legionáře Vlastimila Fialy a výtvarnice Květoslavy Šetkové. Maminku milovala, ale otce se prý bála a zachovávala si od něj odstup. Nyní se ale rozhodla za příběhy svých předků vypravit. Spolu se svým synovcem Viktorem a hlavně dcerou Zuzánkou. Dědečka, já jsem nezažila a vlastně, jak mě máma vždycky vyprávěla, že se ho bála, tak jsem ani nějak se potom už nepídila. Já mám v paměti, jak máma vyprávěla, že vyhodil dědeček vánoční stromeček a zrušil Vánoce, protože jste recitovali s Blankou nějakou básničku, spletli jste to, smáli jste se. Hrbenou štěrný večer. Jo, jo. A on vyhodil stromeček a zrušil Vánoce, že byl takový asi ostrej. Já bych řekla, že tím, že si našel babičku, která byla taková jako úžasná bytost, tak v něm něco muselo být taky dobrýho. No, viděla jsem mi plakat víckrát. O mamince se mi zdává, dokonce mě objímá v noci. O tatínkovi se mi nezdálo nikdy. Nějak mě to až mrzí, někdy se mu omlouvám, že tak, že jako v srdci ho nemám. A tak já bych chtěla jako vědět o dědečkovi víc. Ale možná, no. A zajímal by mě právě ten vztah maminky, babičky mý s dědečkem, jaký to ale měli. No, a tak. Jako to je asi pro člověka strašně důležitý v životě, jo, znát tu rodinu celou. Rodiče se vzali v roce 1922 na Slovensku, kde se jim narodili dcery Blanka a Květa. Rodina žila nedaleko Lučence až do roku 1938, kdy byla díky vznikajícímu samostatnému slovenskému státu násilně vystěhována do Čech. Květa se rozhodla zahájit pátrání po svém otci ve Vojenském historickém ústavu a v Národním technickém muzeu. Vás tady vítám. Vypadáte, to připadá jak z nějaký operaty. Snažíme se. Je to krásné. Pojďte dál. Vy jste pěkné. Děkuju. Podaří se jí s odstupem času poodalit i druhou otcovu tvář.
tady vlastně jsme v části muzea, které je věnované ruským legiím. A tady vlastně i tatínkovi. On vlastně narukoval do rakouské armády ještě než vypukla válka. A u něj bylo zajímavá jedna věc. On měl technické školy. Takže, protože studoval strojírenství a částečně filozofii podle vojenských papíru, tak oni zase po něm chtěli, nebo vojenští páni si vymysleli, že když mají technika, tak k dělostřelectvu. To létání obecně vyžaduje lidi, kteří jsou velmi technicky zdatní a znalí. A právě proto v tom rakousko-uherském letectvu, když se zakládalo, tak velké procento těch letců i techniků bylo právě ze zemí českých. Oni potřebovali někoho, kdo bude létat jako pozorovatel v letadlu a koukat, jestli ty zásahy těch děl padají tam, kam oni si představují. Takže on začal létat a já mám, že se mu to strašně zalíbilo. Tady to je ještě kopie legitimace rakousko-uherské. To je který rok? 1916. Tatínek. A dokonce byl povýšený za to, že sestřelil se svým velitelem. Oni letěli společně v letadle v dubnu 1916 a sestřelili ruské letadlo. Tak on dostal za to hodnost poručíka, nebo na nadporučíka tehdy už. A o rok později už letá jako pilot. A to už zase sestřelili, ale jeho. On s tím letadlem při bojovém letu se dostal do zajetí a v zajetí se přihlásil skoro záhy do československých legií. My teďka vždycky máme dojem, jak známe ty dějiny, co se stalo, tak si vždycky myslíme, jasně, tak vstoupil do legií, aby se mohl slavně vrátit domů. Ale v tom roce 1917 to ještě tak nebylo, protože on samozřejmě nevěděl, jak ta válka dopadne. Tam se mohlo snadno stát, že to Rakousko by to vyhrálo. A on už jako vlastizrádce by se domů nikdy vrátit nemohl. Takže on hodně riskoval. Na Ukrajině stál u zrodu československé letecké skupiny poručík Vlastimil Fiala. V lednu 1918 se legie museli přesunout na východ. Za prudkých bojů se stěhovala i Fialova jednotka. Tam vlastně šlo o to, že jak byl uzavřený Brest-Litevský mír, tak ty Čechoslováci se v podstatě nemohli nijak přes tu německou a rakouskou frontu dostat do té Evropy, protože by všichni byli považováni jako zrádci a dezertéři a byli by popraveni. Za Fialova vedení se pak oddíl velmi dobrodružným způsobem dostal přes celé Rusko do Vladivostoku. Tam chtěl Fiala začít s leteckým výcvikem. Na základě objednávky byly proto ze Spojených států začátkem roku 1919 dodány školní a pozorovací stroje Traktor. A rozhodli se, že 7. března 1919, kdy se slavily narozeniny prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, takže s tím prvním letadlem, které dali dohromady, tak s ním udělají propagační let nad Vladivostokem. Svému příteli Melčovi o této události Vlastimil Fiala napsal. Na Masarykův svátek jsem chtěl létat a když jsem udělal jedno kolo ve vzduchu a dostal se asi na 300 metrů výšky, ucítil jsem úplně volný chod výškového kormidla a aparát začal dělat, co chce. Ocitl jsem se na Amurském zálivě, na ledě, odneslo to koleno a trochu nos. Vím, že tam byla ta věc, že oba, jak váš tatínek, tak ten jeho spoluletec Hartmann, který byl později významným redaktorem letectví, tak byli léčeni v japonské nemocnici ve Vladivostoku. No, gejši ho zachránili, ne doktoři, to víte, pousáči. To je si zrovna gejši. No to víte, že jo. No každý chlap jako potřebuje tyhle ty záležitosti víc než doktory, no tak. Já jsem si tady připravil i tatínkovou knížku, protože tady se jmenuje ještě Náš vzduch, naše moře, je z roku 1922. A tatínek tady píše, vzduch znamená tedy více než sebevětší moře. Každé místečko povrchu zemského je břehem ohromného vzdušného oceánu a každý bod souše nebo vod může se stýkat i vzdušnou cestou s jiným bodem podobným.
Avšak, a teďka to je o to, čem jsme si povídali, dobytím vzduchu dostalo se lidstvu zároveň daru svrchovaně nebezpečného. Bude-li ho hleděti využití v hrubě materialistických tradicích dnešní západní civilizace, potom skutečně stojíme před katastrofou, proti níž právě veliká vojna, myšleno první světová válka, bude dětskou rvačkou. Tak jak to vlastně bylo s tatínkem? Já jsem slyšela, že jsou dvě věci, proč odešel z armády. Oficiálně, ano, oficiálně ty dokumenty hovoří o tom, že odchází ze zdravotních důvodů. Tak tam jedna z těch verzí, která se svým způsobem traduje, je, že tehdy byly zaváděny do československého letectva nové letouny Aero A12, která se velmi osvědčily později, ale údajně váš tatínek podepsal tu smlouvu s generálním ředitelem továrny Aero ještě dřív, než ten letoun byl nakreslený na papíře, na výkresek a ještě než byl zalétán. Podle té další verze, kterou vyprávěl jeden z legionářů, který byl taky na Sibiři, Jiří Meissner, to bylo tak, že jednoho dne ve Kbelích byl s francouzskou vojenskou misí, s jejím velitelem generálem Mittelhäuserem, a ten se ho napřímo zeptal, kolik letadel budeme chtít od francouzského letectva, protože měli válečné přebytky, a že není potřeba, abychom budovali vlastní letecký průmysl. A podle těch vzpomínek váš tatínek na to měl odpovědět: pánové, nevidím žádného důvodu, proč bychom měli odebírat letouny od vás, od Francie, když se náš průmysl začíná rozvíjet, je dotován ohromnými částkami od státu, bude třeba vyvíjet nové typy a specificky pro naše podmínky a naši potřebu. A díky této větě, která vlastně znamenala, že Československo nepočítá s francouzskými letadly, tak ten generál Mittelhäuser si na podplukovníka Fialu stěžoval a ten musel odejít z letectva. A tohle jsem vůbec nevěděla. To je verze, kterou on tady předkládá. A na základě toho vznikla jakási aféra a tatínka vlastně donutili odejít z armády. Ve 32 letech to byl mladý člověk a v té době byl jako plukovník generálního štábu opravdu na vysoce postaveném místě. Já si myslím, že během 5 let by to dotáhl na generála minimálně. Po vzniku Československé republiky v roce 1918 byla situace na hranici s Maďarskem velmi neklidná. Při její stabilizaci se hrály zásadní roli legionáři. Zpočátku významně pomáhali při odrážení útoků z maďarské strany a potom se výrazně zasloužili o vybudování státní správy, dopravy, školství i armády na Slovensku. Zbudovali tu celé osady. Jednou z nich je i rodná obec Květy i Pelka. Ale tatínek pak byl bez volení, zase založil letadlo, až se vrátil. Teda letadla, letiště. No. On tam zakládal letiště a to byla taky velká podsta, protože v podstatě to Slovensko byla nově vzniklá součást toho Československa a nebyla tam úplně velká jistota toho, že všichni ti lidé z bývalých Uher budou za to samostatné Československo. A proto tam československá vláda vysílala legionáře, kteří měli vysoký kredit v té společnosti. A zároveň si ta československá vláda uvědomovala tu jednu věc, že právě v těch legionářích má tu největší oporu, která pomůže ten nově vytvořený stát udržet. V dalším pátrání pokračuje Květa s genealožkou Helenou Voldánovou ve státním oblastním archivu v Praze. Tady máme první zápis o narození vašeho tatínka Vlastimila Otakara v Opočnici číslo 16. A jeho tatínek byl František Fiala, rolník v Opočnici, a Anna Krátká. Tak tady máme další zápis o narození Františka Fialy a jeho tatínek byl Jiří Fiala, sedlák v Opočnici. Tady je zapsán Jiří Fiala. Jiří Fiala. To můj pradědeček. Nebo ještě... Váš
prapradědeček, syn Václava Fialy a ten jeho tatínek sem právě do té Opočnice přišel, přiženil se. Aha. A založil tady velmi četný rod Fialů. Hmm. A odkud jako přišli? Přišel z nedaleké vsi Bíchory, to je směrem blíž ke Kolínu. Tohle z roku 1688. Já jsem vlastně někdy v Opočnici nebyla, tak já nevím, jestli tam bych se nějak na někoho mohla obrátit. Já bych vám doporučila místního kronikáře, pana Věříše. Dobrý den. My jsme spolu asi mluvili, víte? Ano, no, ano, tak... já vás vítám tady u nás v Opočnici. A... Už vám na pusu. Děkuju. No, to se mi ještě nestalo. No. Tak jo, tak pojďte dál. No, já vám tak... ukážu desku Fiala Vlastimil. To je váš tatínek. Zakládal letecký oddíl legiích, takže to byla významná osobnost. A taky dokonce, víte, co jsem našel? No. Že narukoval do rakouské armády a i v rakouské armádě byl pilotem a při obležení Přemyslu ty pevnosti tak obstarával leteckou počtu Přemyslu. To slyším prvně. No. Takže teďko vás odvedu na to překvapení, který jsem vám slíbil. Je. Nebudu říkat kam. A ukážu vám, kde to teda je. Dobře. Já pojedu na motorce. Jo, na té vaše motorka. A vy pojedete asi, oni vás tam mohou. Počkejte, ale já si sednu sem. No to nejde, tam ten, to je kufr, tam byste ale... se mi nevešla. Ježiši. No to mám helmu, to se musím. Tak. No tak vidíte. Tak vy jedete tímhle. Tak já pojedu tím, je. Nic. Neměla jste tam prstiček? No mírně, ale nic se nestalo. No, takhle šlápne. Podívejte se a jede to. No tak jeďte, já to chci vidět. Dobrý den. Dobrý den, dobrý. Paní Fialová, já jsem Fialová. Cože? Vítám vás u nás. Fialová, pojď jsem taky Fialová. Ano. Musíme se vrátit do roku 1720. Ano. Kdy se je první zmínka o Václavu Fialovi, který jsem přišel z Bíchor a v podstatě byl základem celého našeho rodu. Právě z této části docházíme k těm Václavům, kteří byli jaksi předkové, naši předkové. Ano. Vaši a naši. Ano. Jo? A tady se nám ta větev rozděluje. Jedna větev jde paní Květě a jedna větev jde k naší rodině, jako k mý rodině přímo. Ano. Ten příbuzenský vztah tady je. Ta krev je stejná, ale nedá se to vyjádřit jako ano. Prostě... Nedá nějaký... se to říct tak, že jsme sestřenice a bratranec, anebo že jsme teta a strejda. A prostě to prostě nejde. Tak jste se něco dověděla? No tak něco trochu, ale ne úplně, ještě jsem si to tak úplně nepropojila. Pojďte, budeme se ještě podívat někam. Kam? Na něco zajímavého. No to ráda. Přicházíme do hostince, který má takhle nádherný sál. To je a do konce 19. století se v tomhle sále taky hrálo divadlo ochotnický. Tady bych vám teď ukázal pár plakátů Opočnického divadla ochotnického. A tady se třeba vyskytuje jméno režie Jan Fiala. A kdo to byl? Který příbuzný můj? To byl, Květa ještě netuší, že jí kronikář Věříš odhalí herecké kořeny překvapivě
právě v linii jejího otce. A jaký byl ten pan Fiala jako přísnej režisér? Přísnej režisér. No. Víte, jsem hrál taky Milovníka. Ono se to nezdá. Ale jo. A to teď Fiala povídal, otíku, smačkni. A ona povídala, jen na mě šáhni. No tak jak jsem ho dělá Milovníka? No tak ji vyhodit a vzít jinou, která se nechá zmačkat. No, tak to je. No, tady vidíte plakát z doby války, když teda ty plakáty museli být dvojazyčně, no. A tady je napsaný Fiala německý. No. On taky teda byl nejenom režisér, ale taky jako herec, jo. No. Tam vynikal v rolích takových sedláků, mm-hmm. jo, to, naši Furianty, tu Marišu. Tam právě jsem, já hrál toho Francka, no, on, takže jsme soupeřili spolu o Marišu, že? No, on byl chlap ale o hodně větší než já. Neměl jsem to jednoduchý, ucházet se o tu Marišu. Takže možná v genech mýho tatínka byla to divadlo a já myslím, furt ten Kajetánek. Určitě, až no, na to, že ten pan Fiala, ten byl takovej jiný než vy. Ten byl na nás přísnej. No, teď se zase obnovilo a hrajou, jsou noví ochotníci, hrajou pohádky, hrajou to hezky, máme z nich radost. No tak já, třeba by mě sem vzali no, nějakou určitě, čarodějnici, určitě. Že bych si šoupla. O tom, že do Opočnice přijela paní Květa Fialová, ví za chvíli každý. A díky tomu v zápětí přichází nečekané setkání. Něco nám chceš, Jeruško? Dobrý den. Dobrý den. Paní Fialová, co? Já jsem se dozvěděla, že jste tady u nás, v Opočnici. No. A my máme pro vás doma takový překvapení. Já si myslím, že by vás mohlo zajímat. Máme to hned naproti, tamhle v tom domečku. Vy jste taky Fialová? Já nejsem Fialová, no. Ale tamhle ten dům, co tamhle vidíte, tak to právě postavil pán Fiala. Aha. Takže proto mě hned začala vaše návštěva v Opočnici velice zajímat. Takže tady se pojďte podívat, jaký máme pro vás překvapení. No. Tamhle, jak jsem vám říkala, že ten dům je celý z kamene, takhle krásně ty vaši předkové postavili dům a tam jsme našli to, co vidíte tady. Co? Představte si, že při rekonstrukci toho domu jsme takhle došel k úhoně, protože ten krumpáč, který zasáhl do té zdi, abychom vyměnili okna, tak takhle poničil tuhle tu krásnou mističku, která má takovouhle pokličku a to je to překvapení pro vás. Protože si představte, že to je psáno rukou vašich předků. Věřila byste to? Jo, v tom to byly nějaký dopisy. Tak, v tom byl složený, vidíte, že zub času na tom teda pracoval, takže se s ním fakt jako... Ale je to originál dopis. I z penězí, kterých asi tenkrát nebylo moc, přesto našli penízky. Takže tady je napsáno pamětní list. Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Dům tento stavěli pan Josef Fiala s manželkou Marií Jeránkovou s pomocí Boha Otce dne 7. května léta páně 1896. Dovolím si vás poprosit. Ano. Když vás tady máme, tak mě prostě napadla taková myšlenka, že by bylo tak hezky pro ty, co přijdou po nás. No. Jestli byste se takhle na tu bankovku nemohla podepsat. My to tam s tím dnešním datumem. A my to tam uložíme pro ty, co přijdou zase do tohohle domu. Dál, protože mně to přijde úplně geniální. No tak jak. Normálně se přes tu stovku podepište. Ano, tak. Takhle je znehodnocená. Právě, že zhodnocená. Dneska je 10.6.2012. Takže tam vkládám do ty misky starodávny tuhle 100 korun. Tak. Teď tam dodám ty věci, co tam byly. Tady jsou takhle. A ten dopis. Tady. Ještě tam je něco. Tak. A zavíráme poklad. No, krásně. Tak a jako druhou relikví jsme našli
za hambalkem na půdě krásnou malovanou fajfku. To není nic extra. Podívejte se na ní, ale co na ní je napsáno? Co? Přečtěme si to. Tuto dýmku, drahý otče, máte z peněz komisních, ta vám bude upomínkou z mých dob trudných a žalostných. Dýmku nechal vyrobit Josef Fiala, rolník z Opočnice, v roce 1904. Tak poprvé v životě kouřím fajfku, nebo vůbec cokoliv. Ale kouřím ty dějiny. Který procházejí. No kdo to naposledy měl v puse? Takže my vám děkujeme za návštěvu. Děkuju. Zúročilo se mi ta moje práce. Děkuju. O tom Opočnici, tím, že jste nás navštívila. No. A co vám to přineslo? No tak strašně moc věcí, co tady jsem se dozvěděla, ale hlavně, že z rodu Fialů tady byli herci, režiséři. No. Že nějaký to semínko do mě vešlo. No tak to je pro mě takový nějaký zajímavý strašně, to jsem vůbec nevěděla. O tom tatínek nikdy nemluvil. Já děkuju. Ježiš. Moment. Zapomněla jste si tady kytičku od našeho starosty. Tak jo, tak mějte se vám hezky a hodně zdraví vám přeju, hodně úspěchů vám přeju. A všechno vůbec nejlepší. Děkuji. Zatímco otec Květy budoval vojenskou kariéru, maminka malovala obrazy, ovlivněné především buddhismem. S ním se setkala už za svého pobytu v Rusku. Kdo to může být? Ahoj! Na návštěvu přišla spisovatelka Pavlína Brzáková, která si jeden maminčin obrázek zapůjčila do své knihy o Květě. Jsem ti přinesla to, co ti vracím. Už hrozně dlouho vždycky na to zapomenu. Ty jsi miláček. No já vím, to maminka takhle tohle všecko prožila, aby mohla být osvícená k Buddhovi. Peklem, jak člověk prochází vším a tady bude osvícen. Ona už se i zjevila bytost, maminka ji namalovala a už s ní mohla komunikovat, že to je bytost, která za ní přišla, ona si ji namalovala. A ta bytost prostě žila už předtím i potom, takže s ním mohla hovořit. Tak samozřejmě tady je Buddha, který ho namalovala, ten taky pořád žije, existuje. Maminka taky hodně vyšívala obrazy a takový polštáře. A já to miluju, ty její věci, protože v každém stehu je její myšlenka. A to prostě zůstává. Teď zpívají hodiny. Víš, já mám hodiny. Každou hodinu jiný pták. Prarodiče Květy z matčiny strany žili a pracovali na ruském šlechtickém sídle. Zde byli ve 20. letech minulého století spolu se svou dcerou, matkou Květy, násilně zadrženi. Květa jde okolnosti jejich nedobrovolného pobytu v Rusku zjistit do ústavu pro studium totalitních režimů. Tak mě by tak zajímalo, jak to bylo v tom gulagu, kde byla moje maminka. Ono to není přesné, že byla v gulagu v Permi, protože ona tam byla kolem roku 1917, 18, 19, no, pokud vím. A to byla doba, kde ještě gulagy neexistovaly. Ještě ten systém táborů pracovně nápravných, sovětských, bolševických, tak ten tehdy neexistoval. Ale to neznamená, že tam nebyly žádné pracovní tábory. V Rusku bylo spoustu stovky tisíc, možná víc než 2 miliony zajatců válečných z Rakouska, Uherska. A ti byli internováni v pracovních táborech. Můj dědeček tam pracoval, maminčin tatínek, že jo? V nějaký šlechtický rodině, staral se jim o jejich lesy, on byl lesní rada, tak a bylo po válce, a oni takhle
Oni vlastně, jako občané Rakouska-Uherska, byli vlastně občané nepřátelského státu tehdy. To bylo hrozné, když mi Menka vyprávěla. Ona tam v 18. přišla o nohu, že měla tu vysokou protézu. A tak, ale co jí zachránilo tenkrát? Že jako přišla k tomu buddhismu, tam je Sibiř a tam už je buddhismus. Já to ukážu, já to ukážu. To vám budu vděčná. To je totiž se podíváte na to Rusko, to je skutečně, víte, že to je ohromná země. A ten Perm, správně, teda je to česky ten Perm, rusky ta Perm, tak ten se nachází zde. A to je vlastně na úpatí Uralských hor, ten Ural vede zhruba v těchto místech, to je hranice mezi Evropou a Asií. Tak ten Perm je takhle na Uralu, přímo zde. Nejvíc buddhistů je asi tady v okolí Bajkalu, to jsou Buriati. Ale pak ještě, to je zajímavá věc, je jeden buddhistický národ, to jsou Kalmyci a ty žijí zhruba tady v těchto místech nad Kavkazem. A jako různé skupiny těch národů mohly taky migrovat po Rusku. Tehdy ta doba kolem revoluce, občanská válka v Rusku, to byla doba, kdy migrovalo spoustu lidí, utíkalo před bílými, před rudými a samozřejmě není vyloučeno, že se vaše maminka setkala i s někým z těch Kalmyků nebo Buriatů. No právě, no. A co jsem konzultoval právě s kolegy historiky z Permu, kteří se tam snažili pátrat po stopách vašich předků. Bohužel žádné konkrétní stopy nenašli, tam ty archivy. Je jich málo, anebo byly prostě zmizely a nedá se to najít. Ale taková nejpravděpodobnější teorie, jak se dostali zpátky, je ta, že v Permu v roce 1918, tak Perm obsadil Kolčak se svou armádou, vlastně bělogvardějskou, a vyhnal tam odsud bolševiky. A ty bolševici znovu se tam vrátili v roce 1919. A je dost pravděpodobné, že s tou Kolčakovou armádou a tehdy s československými legionáři mohli odejít právě i vaše maminka a vaši prarodiče. A taky měli štěstí, že to stihli v tom roce 19. Kdyby tam zůstali déle, ve 20. letech, když už to celé ovládali bolševici, tak už by se možná vůbec nevrátili. Další květiny kroky logicky vedou na rodné Slovensko. Tam rodina prožila nejkrásnější, ale i nejdramatičtější okamžiky svého života. Prvním místem, kam Květa zamířila, je podtatranské Lazisko. Její matka zde žila a malovala po smrti svého manžela v roce 1947. Na Květu už čeká synovec Viktor. Kohoutíka si dá. No, trošku jsem to naranžoval. Kohoutíka. Pustíme ho. No právě. Ne. Děkuju za přivítání. No tak maminka moje milovaná, když neměla peníze, měla těch 190 korun na měsíc, tak když pro ní někdo něco udělal, tak mu namalovala obraz. Ale takovej, co se jim líbilo těm lidem tady v těch chaloupkách, ale jinak, když malovalo její srdce, duše a její život, tak to byly tyhle obrazy. Tady, víš, třeba dělala takovou svatou bytost, namalovala krásně. Nebo tady právě, a pak neměla třeba na čem to malovat, tak namalovala na skříň, tady Japonečku, ptáky, no a tamhle maminka na fotografii, a tam je taky maminka. A tohle křeslo jsem milovala, houpací křeslo, mně připadalo, že to je vzácnost, maminka v tom sedávala, je, už dávno jsem v něm neseděla. Hmm.
Tak tady je moje maminka. Když maminka umřela, tak tady jsme udělali ten kříž a moje Zuzanka milovaná tam vyryla maminčino heslo. Za nocí nejtmavších na slunce pamatuj. Do Laziska se maminka Květy vystěhovala nuceně z obce Paludza, která spolu s dalšími 13 obcemi v roce 1974 ustoupila výstavbě vodního díla Liptovská Mara. Nové domy, nová sídliště, rostou i pod Tatrami v Liptovském Mikuláši. Bydlí v nich mnoho těch, kteří pracují v nových závodech. Přistěhovali se do nich i obyvatelé ze 13 vesníček, které museli ustoupit nové velké přehradě. Přehradě, která se podílí na výrobě elektřiny a při zavlažování. Z té původní zbyl jenom historický kostelíček, který se restaurátoři snaží zachránit a uchovat. Tak jsem ráda, že vás mohu zavést k jednomu z nejkrásnějších kostelů. A já na něm mám takovou nádhernou vzpomínku. My jsme tam chodívali jako děti. No a pak se začala stavět Liptovská Mara. To znamená, že se zatopilo plno dědin. Když se byl zatopil i ten kostel, tak zaplať pámbu, že byl jako zapsaný v UNESCO, že je to památka, tak ho přenesli sem. Ale on byl předtím postavený bez jediného klínce, jako se poví na Slovensku. Oni ho rozebrali, přenesli, samozřejmě už tam hřebíky jsou. No ale je tady a ten kostel žije dál. Historický dřevěný kostel byl pro maminku Květy důležitým místem. Do jeho prostor ticha chodila často meditovat. Tak tady jsme teď na Lazisku a jedeme tam, kde jsem se narodila. Už jsem tam dávno nebyla, tak takhle. Lučenec a Buzitka, kde je? Tady. No, tak to teda tam pojedeme 100 let. V osadě Ipelka vyrůstala Květa se svou sestrou až do listopadu 1938, kdy musela celá jejich rodina domov opustit, stejně jako tisíce dalších Čechů. Stalo se tak v důsledku okupace jižního Slovenska Maďary. 14. března 1939 byl po jednání Tisa s Hitlerem vyhlášen samostatný slovenský stát. Protičeské nálady té doby ústily až do pogromů pod heslem Reš a růbaj do krve po tej českej kotrbe. Ne, prosím tě, neblbí tady. Doprava, tady doprava. To znám. No, teď tady jsem chodila, otoč to. Květa se vrací po všech dramatických událostech do rodné osady, spadající dnes pod obec Buzitka, s odstupem více než 70 let. Pani Fialová, toto je náš najväčší poklad, ktorý sme našli pri prestavbe kultúrneho domu, zamurovaný v stene. A čo to bolo v stene? Ktorý je dokumentom toho, že túto obec založili legionári. Áno, to menovite, áno. A je to písané na pergamene na 4 stranách. V ktorom roku to je? Je to pamätný spis. A bol napísaný 24. června 35. Pri ministerstvu národní obrany dáno k dispozícii nekoli
pobraných veľkostatku. Áno, to sa potom splácalo, ja to aby viem. Aby ste osadili legionáře. Áno, legionárska kolónie. Kedy z kolónie naše Bozita. Áno. Vybudovaná skoro na samých hraniciach z susedního státu Maďarsko. Áno. Áno. Značný význam strategický, národnostní i hospodářský. 2. novembra 1938 bolo podpísaná viedenská arbitráž. Vlastne akési pokračovanie Mníchova. No a na základe tohto rozhodnutia bolo Slovensko nútené toto územie odstúpiť a boli okamžite toto územie bolo obsadené maďarským vojskom. Slovenska. Ale my sme museli, ja som u Filakova Lučenec, zabrali kúsok, tak sme odchádzali a potom to zase vrátili, ale Slováci už povedali, už že musíme odísť. Presne tak. Hovorilo sa vtedy Češi, peši, Češi, peši. Áno, čítala som to aj v kronike. No je to tak, áno, tak je, sa to, aj tu je to hovorilo, asi spomenuté. V tomto nie. No, museli sme odísť a potom sme Češi blúdili po Čechách a hľadali, kde by žili. Áno. Dobročinné a sociální organizace připravili bohaté vánoční nadílky nejen dětem, ale i jejich rodičům. Ke každému daru připojili několik maličkostí, toaletní potřeby, šicí náčiní, kuřivo, cukroví. Dobročinnost národa nesmí však polevit s koncem vánočních svátků. Musíme se všichni ještě dále starat o naše spoluobčany ze zabraných území, než se státu podaří zařadit je všechny do práce a vrátit jim domov. Takže i vaša rodina vlastně už to musela opustit 10. novembra 1938. Ano. V podstatě nehnutelný majetok jste tam... Všetko, všetko, i věci soukromé svoje, věci, oblečení, no všetko. Ano. Ešte pár kuteček vám ukážem. Ukážte. Áno. Joj, som taká dychtivá. Čo to je? Toto je, sú zakladatelia kolónie Buzitky z roku 1925. Myslím, že je v druhom rade. Áno, tu je! Bože môj, mojej sestre podobnej. No, tak to je krásne. Vy ste miláčik, že ste to zohnala. Aj tu sú také... Dokumenty. Dokumenty o kultúrnom dome, áno. A všetko nechaj, po česky? Je, áno, áno, po česky. Aha, všetko bolo česky. Květa se jede poprvé od roku 1938 podívat na svůj rodný dům. Čeká na ní jeho nový majitel, který se snaží schátralý statek postupně zrekonstruovat. Vaším dovolením by som vás rád privítal v tejto osade, v tejto bývalej vašej osade, pani no, Kytka. Tak, a vy tu teraz majiteľ? No toho času áno. Teraz je on pán Kaštieľa. Hej, no. No, ešte to má od toho Kaštíra ďaleko, ale... No, tak, ale vôbec nepoznávam nič. Pracujeme na tom, aby sa niečo zmenilo. No ja vám verím. Tak ako? Poďte ďalej. Ale nepamätám si nič toto takéto. Možná, že si rozpomeniete. Možno. Veríme. Tak môžeme dnúkať. Nech sa páči, samozrejme. Ahoj, deti. Ahoj, frajer. Vaša izba bola asi v mojej spálni. Hej, tak ukážte vašu spálnu. Ukážem vám. Ideme sem. Nech sa páči. No, vaša detská izba bola asi tu. Toto bola detská izba? Detská izba, ale bola väčších rozmerov. Aha. Väčších rozmerov. Viem, tak to tam bolo. Posiele sme. Viem. No, ale to, nič mi to nepropomína. Hmm. Nič, nič. Škoda. No tak škoda. Je to tak? Je to tak. Tu je ďalšia detská izba. A to je spálňa. Detská izba. Detská, no. Detská. No, veď máte toľko detí. Bez tej steny to asi takto bolo veľké. Asi ten možno. Salón. To je doprerábané úplne tako. No tak my sme mali, bola kuchyňa a pak bol taká spálňa, kde spával otec s mamou. Potom bola jedáleň,
potom bol taký ako salón spoločenský, potom bola detská naša izba, no tak, a tam bola taká terasa, chodilo sa von krásne, no tak, tak a teď tá záhrada plná kvetov, mamička to robila, tie sochy. Vozila hlinu, potom urobila sochy, vypálilo sa to. Dole bol rybník, tam sme chodievali. Z tých čias, keď som tu žila od 29. do 38., keď sme museli odísť, tak nepoznávam nič. Tie časy boli hrozné. Ešte existuje pár pamätníkov, áno, od ktorých som počul, čo sa tu za zverstva diali. No. A nie je to úprimne ľúto, že ja z toho nemôžem, viete. Ja som byla malá, chodila som do třetí obecnej, tak mi jenom, ako som v podstate nechápala, o co odejít, som viedela, že musíme odejít. Máte plnú pravdu, že tá propaganda obecne na celom území Slovenska bola proti Česky namierená, respektíve Hlinková slovenská ľudová strana ju brala ako jeden z momentov za dosiahnutie svojich autonómnych práv. A tam na doma, keď sme prichádzali, je taká doska. A kto to tam dal? Tam je mama, otec, ja, sestra napísaná. Tu na tom dome. A kto to tam dal? Ja som mu tam dal. Aha, to ste dal vyrobiť? Vyrobiť. Aha. Z úcty k vašim predkom. Aha. Áno, pani. Tak, tak ste milí. Ďakujem pekne. Viete, akože ťažko zdieľam tú krivdu, čo sa vtedy diala, lebo to isté, keby som žil vtedy a bol by som trošku chytrý, by sa mohlo stať aj mne. Viete? Ale no tak, tak. Mohlo, no mohlo, prečo ale nie? Ale čo sa robili, vymýtili lidi, celé žáky, celé dediny, všetko ano. Sa ničilo, veď taký čas je, tak to ľudia žijú, tak sa to už je taký zvyk ľudský. Takže ďakujem. Som rada, že som prišla, ale bohužiaľ nič som nenašla. A ja ďakujem, som poctený vašou návštevou. Je mi to veľmi ľúto. Ani v dome, ani na záhradke, nikde nič. Áno. Iba vás, ktorí ste milí a budete tu šťastní. Ja vám ďakujem. A ja vám ďakujem. Ďakujem. Se řídím podle takové nádherné modlitby. Je dalajlámová modlitba. Ať se stanu v každé době nyní a navždy. Ochráncem těch bez ochrany. Vůdcem pro ty, co ztratili cestu. Lodí pro ty, kteří plují přes oceány. Mostem pro ty, kteří přecházejí řeky. Ukrytem pro ty, co jsou v nebezpečí. Svítilnou pro ty, co nemají světlo. Útočištěm pro ty, co nemají kde hlavu složit. Sluhou pro všechny potřebné. Tak až budeme takhle jedna, tak budeme teprve stvořeni. Tak opouštím Slovensko, no, tady ta místa. No, tak jsem šťastná, že jsem byla na Lazisku, kde byla maminka, protože tam je to tak, jak to bylo, ale tady, kde jsem se narodila, tak jsem tady nepoznala vůbec nic. Tak já nevím, jestli se má člověk vracet na stará místa. Nevím, nevím, možná by bylo lepší, kdybych si to zachovala tak, jak jsem to měla z toho dětství. Nevím, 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 já... Myslím, že mají zůstat vzpomínky takové, jako byly. Teď jsem to viděla tady a teď se mi to bude vždycky objevovat, jako je to teď. A tam to bude zamlžený. Květa se vrací do Prahy, aby se o své pocity podělila s dcerou Zuzankou. Sešli se v zoologické zahradě,
kde Květa zažertovala, že tohle jsou vlastně její nejvzdálenější předci. Ale mami, a objevila si jako něco novýho v tom pátrání celém? Něco, co si nevěděla? Tak spoustu věcí. Dostala jsem se na místa, kde jsem předtím nebyla. Pojď sedneme si na chvíličku. Uh-huh. Jsem viděla místa, kde byl tatínek, nebo jsem se dozvěděla plno věcí o něm, o mamince. Já se vlastně strašně těším na ten film. No. Že se asi to hodně dovím, co člověka vůbec nenapadlo, jako třeba o tom přemýšlet. Tak já jsem měla jenom takový základní věci a teď jsem se jich dotkla. Takhle to je, víš. Člověk je stvořen z nějakých ingrediencí o svých předcích, pak má nějaké ingredience, co jsme dostali. Za všechno musíme děkovat a děkovat.